Simbora! Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai, delícia, delícia. Je to hrozné. Mravlenčí barák je v piči. Co budeme dělat, Tibore? Není. Tady jsme nechali chleba a nejeděla to. Keď to nejeděla, víš, Lebo tam ten to zničil. Tibore, povedz si do Omravlen to. No povím vám to takto. Z dobrého hľadiska sa tí mravlenci si ho dobre nasrali. No a dále. Zažerú nás. A uvidíš to? Na to. A kde sú? Proč to nezadli? Tady sú, ne? A proč to nezadli? Oni tu do ospeší. Oni bojujú, vole. Oni nás to zabít. Je to prostě tak. No ukaž to sem, dáva Máro bližší. Žerteli kurvy, to nejste chodný. Larvy, aby vám splodili, ne? More už asi neskoro si čístia dášť, že ide. Oni to vedia, more vystihnúť. Oni všetko vedia vystihnúť. Porádne ľudí. Vedia to všetko vystihnúť. Nádhera, co robíš, vole? Hej, on točí. On točí, vole, on točí. On nekameruje, on točí. Ano, takže už sú ve videch, že ne? A už bude vnútor letěl, bezvládná mucha. Čo, vole, ty si poskýnul to. Zakameruj sebi, aj ty si jebnutý. Hej, Vlado, vy máš to. Vlado, o co ti jde? A já si myslí o svém životě, Bůh ví co. Ale on je tak vymetený, že jen krabička, ježiš, to krabička.